různých hlášeních pojďme na ženskou kategorii. Tatoní číslo 70, Tereza Rýdlová. 200, Andrea Krejčíková. 1, Renča Vrebordová. 89, Lucie Bělohradská. 91, Petra Veselá. A 12. Renča Vrebordová na čele, za ní Andrea Růžičková, Peťa Veselá se nám ztratila. Tam tajde jí máme, už nám letí zase po trati. Se 70 má problémy Terka Rýdlová. Jak to vypadá na čele? Renča Vrebordová, Andrea Růžičková a na místě třetím Andrea Krejčíková. No a Peťa Veselá se snaží dohnat svou chybu, kterou udělala na tajce po startovní rovince. Ale se nebudová se to na té ruku rozdává za tou Růžičkou. Za nimi Andrea Krejčíková. No a Peťa Veselá letí. Peťa Veselá letí a snaží se dorazit na třetí místo Andrej Krejčíkové. Tady nám ještě přijíždí Tereza Rýdlová. Takže Lubská Bělohradská nám skočila za stanovištěm číslo 1 za zatáčkou. No a Peťa Veselá opět trošičku zkrátila odstup od Andrej Krejčíkové. Vepředu stále ustálené pořadí Renča Vrebordová, Andrea Růžičková. Podívejte se na Petru Veselou. Petra Veselá už se dotáhla na Andreu Krejčíkovou. A teď se jí bude snažit předjet. Renča Vrebordová odolává tlaku Andreje Růžičkové. Stejně tak Andrea Krejčíková. Máme tady takové dvě dvojice. Petra Veselá to teďka zkusila vnějškem a to ten výjem. Má ho lepší. Petra Veselá se nám dostala na třetí pozici. Na čele stále stejně Renča s Andreou. A Petra je na místě třetím a Andrea Krejčíková místo čtvrté. A zase novinka a zase souboj. A do posledního kola. Obě dvě závodnice, dá se říct stejné, vítej fotobuňka, tak tady naměřila 2-3 cm, tak. A co Renča, odolává ještě André, odolává, za sebou po boku, krásný souboj v této ženské kategorii, teď co ten výjezd, Andrea nebo Renata, Renata to podržela, a Renča je stále první, Andrea na místě druhém. No a já si myslím, jak to tak vidím, pokud nenastane technický problém, že Renča je velká bojovnice a Andreu na svých zádech, na svém kufru drží. Ale nechme se překvapit, může se do toho zamotat ještě Terka Rýdlová. A zamotala, Terka to rozhodla. Andrea Růžičková v poslední zatáčce se dostala před Renču Vrebordovou. Takticky a na třetím místě Petra Veselá a místo čtvrté Andrea Krejčíková.